Ahoj, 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 zdravím vás, Krafák, u dalšího dílu našeho Better Survivalu. No, já mám teď v plánu vyrobit, jak se to jmenuje, Presser, na to potřebujeme dva pistony a železo, takže potřebujeme nějaký redstony určitě. Nějaký cobblestone a dřevo, který mám tady a železo. To máme tady. Tak. Takže El Pistonitos 2. Dokonce mám materiál na 3, ale to nepotřebuju a vyrobíme jeden presser. Tak, to už jsme viděli v minulých těch, ale já bych ho chtěl dát někam. Ale nemohl bych ho dát sem. Mohl bych ho dát sem určitě. Tak, paráda. Presser funguje velice jednoduše. Vezmeme něco, čeho mám hodně. Třeba tadyhle. Jestli to bude fungovat, ne? To jsou nějaký ty. A, tak ty nejde. OK, dobře. Takže zkusíme blackberry. Jo. Ty budou dělat juice. A hlavně budeme dostávat návnady. Tak. A to znamená, že si musíme vyrobit trapku. Trap. Chceme podzemní, nebo zemní, takže potřebujeme tyčky. Tyčky a trapdoor, chestu. A stringy. Tak. That's it. Yes. Super. A budeme mít to. Prodával jsem zase, já vždycky tady to naplním a když vidím, že mi naskočí, já jsem teda teď měl jedno volné políčko, že jo, proto jsem teda vzal všechno a vždycky, když mi vidím, že se mi naskočí to poslední prázdný políčko, tak poznám, že mám něco 64, ale třeba tadyhle mám, koukám, onionu, cibule máme 64 a to jsem si nevšim. Takže a pak vždycky prodám takhle, šup, sell, a máme ty. Takže se mi hromadí emeraldy, čili já celkem pohodlně už si pak můžu tady nakoupit, co se mi zachce. Já teda samozřejmě tady z toho asi teď nic jako, ale nějaký saplingy na stromečky si můžu koupit. Který jsou, co to bylo? Jo, to jsou, ty dokonce mám. Tak tady jsou klasický semínka Minecraftí a tady máme cherry, apple, avokádo a tak dále a pak jsou tady saplingy klasických stromů, čili tohle nevím, co je date sapling. Date znamená anglicky rande, ne? Papája. Počkej, co tady najdeme? Třeba tady najdeme něco fakt vanilla sapling, starfruit, banána. Je tady fakt hodně těch stromů, fakt jako, fakt opravdu, tyjo, mango, fakt jako mega, mega hodně. Hele, jungle sapling, akácia, spruce a můžeme si právě koupit i zvířata. Ty spavnovací vajíčka. Takže já si můžu založit farmu, aniž bych... Co je tohle? Spavn. Spavn co? Spavn. Ocelot, wolf, rabbit, bone meal dokonce. Když jako kupovat si jeden bone meal za 3 emeraldy, to už je jako hodně velký luxus. Dokonce si můžeme koupit i královnu, ale třeba jako, že bych si koupil 2 krávy a založil si farmu na krávy, to by úplně jako nebyl špatný nápad, že bych už nemusel se furt, jak se tomu říká, krmit těma melounama. Tak hele, začíná se nám stmívat a mně se tady udělala jedna chyba. Já jsem dal postavit
nebo vylepšit toho dřevorubce a bohužel se mi nezbořili se mi, hele počkej, tamhle jsou, tamhle hromada červených teček. Kdo mě bude bránit? Kde jsou moji strážci? Strážcové, vy na ně kašlete. Dobrý. Takže jsme zahnali. Co jsem to říkal? No a tady se mi nezbouraly tyhle ty, hele. Čověče. Já podezřívám, že možná je tady špatně kvůli tomu jezírku. Takže já bych vyzkoušel normálně... vyzkoušel bych to zadělat hlínou, to jezírko. Nevím, proč ten builder jako... že mu to nevadí, že tam to postavil, i když je tam to jezírko, a že si tam jako neudělal tu platformu, na který to jako postaví. To je takový divný. Každopádně to nevadí, hele. Jo, a já musíme někam vymyslet, kam dáme tu past, kterou mám u sebe. Já bych jí dal někam, ono je to asi jedno, ne? Ono to bude fungovat, ať to dám kamkoliv, si myslím. Takže tady, jak máme ty včely, takže bychom tadyhle někam dali tu past, třeba tady. Prostě úplně random. Já nevím, jestli to má nějaký specifický požadavky, ale řekl bych, že ne. Tak. A už máme napresovaných 30 těch návnat. Takže to tady hodím a necháme to tady takhle bejt. Hele, podívej. Budeme mít nějaký maso. Uvidíme, co ještě všechno z toho vzejde. A hele, a já můžu rovnou, vlastně tadyhle jsem mi udělal 36 tohohle blackberry juice, což je malý jídlo. A malý jídlo mi přidává krásný 1,5 toho. A co jsem to chtěl? Jo, hlínu nabrat a jí to tam zadělat. Hlínu máme tady. Stack, 2 staky, 3 staky. Určitě budou stačit. Mateo, ty jsi řval, že máš hlad, viď? Dokážeš snít tohle? Dokážeš, jsi moc šikovnej. No jinak jsem upgradenul těžaře na level 3. Dostal tady koberec, visí mu tady block of coalu a těžař dál pokračuje v tom, teda ne dál pokračuje, ale prohlubuje. Prohlubuje důl. Vyžádal si ode mě normálně diamantový krumpáč, ne? Ale nepoužívá ho. On ho asi... použil jenom jednou na něco. Dal jsem mu tady ten, to vůbec neumí teda používat obsidian, ale nepoužívá ten diamantový krumpáč. Jede ironem, ale použil na nějaký blok konkrétní. Hele, teď je na úrovni 26, takže se dostáváme do těch zajímavějších hloubek, kde by mohl narazit už třeba na, nevím, redstone možná. Zlato určitě, to je od 40. Co ještě tam bude? Ten modrálium, lapis a... uvidíme, no. Na level 4 ho vylepšit nemůžu, to musím nejdřív vylepšit Builder's Hut. Aby se mohl vylepšit na level 4 i toho. Všechno, cokoliv, no prostě první musíš mít stavitele vylevelenýho a vlastně od toho se odráží zbytek. Tak. Krásně zarovnáme. Tak. A odstraním teda ručně tady ty. A já jsem oddělal, mně se totiž seknul
dřevař, protože já jsem tady nastavil, aby pracoval jenom na sprůsách a on říkal, že nemůže najít stromy, přitom ty sprůsy má tady, že jo. Tak nevím, co to je za problém. Každopádně teď jsem tady nastavil ouky, sprůsy, birče a znova ho přiřadíme do práce. Tadyhle Mateo. Šup. Tak. Budeš pracovat? Nebo budeš stát a čumět? Bude asi... Hele, searching tree, no. Tak, ale už to zmizelo. Tak nevím, uvidíme, jestli bude něco dělat, nebo jestli se bude jenom flákat. Doufejme, že něco jako začne vymýšlet zajímavého. Na jakém levelu mám vůbec moji budovu? Level 2? Já bych se mohl upgradenout. Co kdybychom upgradeli? Town Hall na level 3. Co budu potřebovat za materiály? Co mě to bude stát? Ukaž mi přehled. 6. Birch Black Bookshelf, ty vole. Krafťák, furnace, carpet, item framey. 143 oak woodu. Ty kráso. Tak to je hustý. Tak to je hustý. To je hodně drahá stavba. Dobře, to nevadí, ale to nějak dáme dohromady. Momentálně mě teda spíš zajímá to dřevo, jestli ten dřevař se rozhodne pracovat. Koukneme se na pastičku, hele, už jsme chytli dvě slepičky. Takže tady to vypadá dobře. To funguje. Jsem slyšel kostlivce. Vidíte to? To je teda objev. Máme tady podzemní jezírko. Snad bude stačit, když ho takhle osvětlím. Tak. Ha! Dobře, a co jsem chtěl teďkom dělat? Napijem se. Škoda, že ty nápoje nefungují i na ten. Na ten ten. Proč mám u sebe tyhle briky? To jsem od někaď vykopal. To je jaký divný, co jsem to udělal. Takže. Materiály na level 3. Jak jsme na tom s tím dřevem? Kolik máme? Klasicky 780, tak to je v pohodě. Hele, miner potřebuje oakwood sleby. Ajajajajaj. On sice píše jeden, ale my víme, že nepotřebuje jenom jeden, že jich potřebuje mnohem, mnohem víc. Takže uděláme si, hele, tohle dám jemu. A cestou se stavíme u buildera a dáme mu tam nějaký to dřevo. To bude potřebovat, takže dáme mu tady 120, dáme mu tady nějaký dřevo. Builder potřebuje 214 stoneu, jakože fakt stoneu. Jo, fakt stoneu, ty kráso, tak my musíme dát vypalovat šutráky normálně. To je 214. To je hromada. Fakt potřebuje stone. Hele, ale víš co? Nemám někde náhodou kyblík s lávou, asi nemám co. No nic. Máme hodně uhlí, takže použijeme uhlí zatím. Hele, na stone si musíš počkat, je mi líto. Musíš si počkat, protože to musím vypálit všechno. Nevím, co tam bude ze stoneu teda, ale... Musíme to vypálit nejdřív, než to dostaneš. Takže, kamaráde, ty by došli slaby.
Tobě taky brzo dojde krumpáč, jak na tebe koukám. Já ti radši vytvořím do zásoby, ať se nemusíš vracet. A materiály mám u sebe. Uděláme mu jeden železný krumpáč. Tak. A tady máš slaby. Jinak jsem koukal, že tam máš, ty máš, tohle máš, jo, takže zbytek máš. Tady v inventáři, jo, vyhodil, jak vyhodil ten krumpáč, ne, to nechci, ve. Fajn, dobře. Tak, jo, Evo, já vím, že potřebuješ stone, já to vím, ale chápeš, že já ho musím vypálit nejdřív, rozumíš tomu? Já doufám, že to aspoň trochu částečně chápeš. A konec konců můžeme si připravovat pro ní ty ostatní věci na, ty, na ten upgrade. Co tam jsou takový ty exotičtější. Bookshelvy. Černý koberce. A item framey. No, item framey, člověče. To nemám kůže. Já si opravdu si koupím ty krávy a budu pěstovat krávy. Ale já nemám ani napěstovaný ty. Já nemám ani napěstovaný, abych je mohl množit. Máme semínka, máme hromady semínek, máme dvě kravský kůže, celý dvě kůže mám, no tak to je bomba. Tak to bude zase ještě práce, než to všechno dám dohromady. Chili. Příprava bude spočívat v tom, že uděláme farmy, uděláme farmu na, kde bychom ty krávy mohli pěstovat. Asi tady někde. A vůbec, co kdybych si postavil farmáře? Hele, raidři jsou tamhle. Čau, koci. Oni se jako nespavnujou úplně mimo vesnici, oni se spavnou vždycky úplně mega na okraji, mi přijde, že se spavnujou. Čau, tady jsem. No, vidíš to. Pozdě, už je to zabitý všechno, po čem střílíš? Oh my god, oni jsou tady další, jo. Ale padl mi z nich železný meč. To je dobrý, ne? Kde máme ty guardy moje? Vy ještě neumíte používat ty, co? Železný meče. Hele, nemohli byste se nějak trénovat? Nemůžete udělat nějaký trénink? Upgrade repair? Se nemůžete, co? Tak jo. My totiž máme... Máme totiž farmáře, kterýho jsem ještě nevyzkoušel. A já bych si mohl postavit farmáře a dát tam rybáře, jestli mi rozumíte. Postavím si farmáře a dám tam rybáře. No dobře, nechtěl jsem básnit, ale poněvadž teď rybáře nevyužívám, protože nachytal hromady ryb a další jsou mi k ničemu. Můžu nějakým způsobem přendat buildera, aby stavěl... Já bych mohl zrušit upgrade, že jo? Ale to nevím, co to udělá, když už je to rozestavěný. Co se stane, když tady zruším ten... Ježišmarja, to jsem nechtěl. OK. Co se stane, když dám cancel upgrade? Tak to tady zůstane, OK. Tak to je asi v pohodě. A já bych tady někam dal farmáře. A tady by byly farmy v okolí. Tak se podíváme. Takže farma, sandstone, stone, wooden farma. Level 1, jak vypadá třeba level 3 farma? To vypadá spíš jako farma, že
Jakože tady bude pěstovat koně nebo něco takového, člověče. Než jakože by to byl farmář, který pěstuje ty. Farmář, který pěstuje, počkej, dáme level 4. O McDonald farmu měl, hiya, hiya, ho, dobře no. Tak dáme level 1. Takže chceme jí dát tady takhle. Nebo jí ještě posuneme. Ne, nechám jí takhle, hele, to je dobrý, to je v pohodě. Já myslím, že tohle umístění je úplně neutrální. Takže dáme, že OK. A já jdu se vyspat, taky se najím. A napiju. Vyspím se a dáme to stavět, tam toho materiálu nebude potřeba moc. Tam bude potřeba akorát nějaký ohrady a takovýhle blbosti. Čup. Takže připravíme ohrady. Na to máme, tadyhle uděláme z tohohle tyčky, z tohohle dřeva. Šup. Eva si stále myslí, že potřebuje... Eva si stále myslí, že potřebuje stone, ale to neví, že už dávno pracujeme na jiném projektu. Evičko, my už nestavíme tu. My už jsme zrušili, my jsme dali cancel build, cancel upgrade. Nic, dáme tady stavět tohle a snad se přeorientuje. Build building. Evičko. Budeš stavět farmičku? Ne, nepůjdeš. Takže uděláme, že ji vyhodím. A teď ji znova přijmu. A co teď dělat? Jde stavět farmáře. Super. Super, super. Takže, co potřebuješ? Proč se vracíš? Co ti chybí? Lopatku potřebuješ, jo? Ty nemáš lopatku. No teda, dokážeš pracovat s touhle? Nedokážeš. Fajn. Takže já ti udělám lopatku nějakou. Ty už umíš diamantovou, jo? Tak já ti udělám železnou lopatku, jo? Diamantovou ti dávat nebudu, zase tolik ti rád nemám. Tak, tady máš. Můžeš jít pracovat. Aha! Aha, aha. Takže musíme zasadit to. Musíme zasadit v obilí, aby jsme mohli udělat ty. Protože já nemám žádný. Kde bych je měl? Nikde. Dobře. Máme nějaký kosti. Kdybychom to zbonemealovali. Aspoň. Aby se měl ten matroš. Tady mám, počkej, a tady, jo, tady mám jenom pumpkiny. Ještě bychom mohli udělat. Další. Farmu tady, musím začít sklízet i sugarcany, protože
Je potřeba udělat ty knihovny potom, ale to nejdřív musí mít krávy. Začíná se nám to nějak všechno komplikovat a rozšiřovat strašně. Co ty děláš? No, hele, podívej, jak tam krásně staví farmu. Což mi připomíná, že já půjdu propustit rybáře a stane se z něj potom farmář. Až bude farma postavená. Z rybáře farmářem, to je kariéra, co? Takže, Pítře, normálně to uděláme takhle, jo. Fire. Co máš u sebe? Nějaký ryby. Tady jsou taky ryby. To nevadí, ryby si zatím u sebe v inventáři nech. Eva nám píše, jo, jo, to potřebuje ty balíky slámy, ale to máš smůlu, Evičko. Proč? Protože já nemám z čeho je udělat. Nemáš kosti u sebe. 4. Papa, máme někde kosti, máme někde... Máme u sebe, mám 2 kosti akorát a tady mám 5 dalších kostí, takže dobrý, kostí máme dost. 6, 9, jdeme to popohnat teda. Tři, ty kráso, to je. A ne! To se nedá rozebrat zpátky, co? Tak jo. Tak máme kostičky úplně k prdu. Tak nic, no. Tak to nevyšlo. Tak budeme muset počkat, až nám to vyroste klasicky. To jsme udělali. Záměr byl dobrý, ale tohle je modovaný, no. To je z Earthworksu. Tak nic. Tak na farmu si počkám ještě chvíli, hold. Nedá se nic dělat. Když ji nemám, můžu přiřadit farmáře, když nemám postavenou farmu? Hele, můžu. Nemůžu. Konstrukt, jasně. Tak nic, zalejte se. Já bych to pro dnešek asi ukončil. Máme zase kus práce, budeme mít farmáře, já jsem si tak bude fungovat, jestli budeme moc farmařit na klasických farmách. Plán je teda začít pěstovat obilí, aby jsem, jednak teda teď potřebujeme juvalíky slávy, aby jsem to mohl dostavět, ale hlavně pak budu chtít rozjet kravskou farmu, protože budeme potřebovat kůže, takže si koupíme za emeraldy 2 krávy, a rozjedeme farmaření kravský. Takže plánu je dost a uvidíme, jak to poběží. Takže jo, helejte se, já se s váma teda loučím. Mějte se hrozně moc hezky, děkuji vám za pozornost. Budu se na vás těšit u dalších videí, případně live na Twitchi a mějte se moc hezky. Díky moc za všechno a ahoj!